Ukážeme si cvik zvaný obrácený pec deck. Všichni znáte pec deck na prsa, ale tady si sedneme opačně k tomu stroji. Samozřejmě ten váš stroj musí umožňovat ty páky, aby se dali předat do jiné polohy. Tím pádem se můžete k tomu stoupnout čelem, nebo sednout čelem respektive, a provádí ten cvik dozadu, tedy takový jakoby upažování dozadu. Procvičíme tím zadní hlavu svalu deltového, tedy vašich ramen. Obecně ty zadní ramena by se měly dávat upřednostňovat v tom tréninku. Je to prevence proti zranění, protože většinou ten předek máte stejně přetížený z těch všech tlakových cviků a na ty zadní delty se zapomíná, pak to rameno je v protrakci vepředu. Takže na to si dávejte bacha, takže určitě minimálně dva cviky na ty zadní delty byste v tréninku měli mít. Já je dokonce odděluju a dělám třeba 3 cviky. Takže bacha na to. Co se týče toho úchopu, máme 2 varianty, buď můžeme držet takhle vlastně, nebo vodorovně s podlahou. Nedá se říct, který úchop je lepší, ale víc zacílíme na ty delty, když budeme mít ty ruce svisle dolů. Jako další, co tam zapojíme, tak je samozřejmě jsou mezivelopatkové svaly. Jinak nejčastější chyby je zase jakýkoliv hrbení, nebo taky holky třeba, protože mají takovou hypermobilitu, tak ty ruce dávají moc zbytečně do zádu, stačí opravdu na úroveň těla a nebláznit zase někam do zádu a vyvrknout si to rameno někam pryč. Takže dobře zafixovaný ramena dole, hlavně nekrčit zase ty ramena a stačí jenom na úroveň toho těla. Ukážeme si.